Dobrý den, zdraví vás Avatar Reflexon s panem Filutou. Tomuto dílu předcházel stream silvestrovský, tak si jenom v rychlosti shrneme, co se tu dělo. Mimo jiný jsem panu Filutovi už udělal vrátnici z Holystonu, takže uhlí jsem zatím dal přepalovat na koks, takže pan Filuta už nebude pořád černý od toho uhelného vězení, takže už má Holystonový vězení, ono to takhle pouští ty partikly, ty hvězdičky přes ty kavry, co mi se Milan dal, takže docela to vypadá zajímavě. Další změna asi, že jsem si ukraftil z botanie tady tu Rod of the Lands, je to relativně jednoduchý. Tady ty Living Twig jeden, jedna hlína a jedna runa země. Tu jsem měl předkraftěnou, takže to poskládáte dohromady a je to hůlka, která vlastně za tu manu, kterou máte u sebe, tak využívá ji za vytváření bloky hlíny, takže vy si můžete takhle zaplácávat džoury, po případě si takhle dogenerovávat hlínu, je to super, takže nemusíte sebou pak, když jdete někam třeba těžit nebo potřebujete někde při stavbě zaplácnout džouru, nemusíte tahat stek cobblestone nebo hlíny, stačí tahle ta hůlka a dokud máte u sebe manu, tak to bude tu hlínu pokládat. Je to strašně levný, takže nepoznáte ten úbytek, asi byste to poznali. Aspoň teda myslím, že to využívá tu manu, myslím si, že jo, byl by docela nesmysl, kdyby to pracovalo úplně zadarmo, když třeba magnet pracuje. Takže si myslím, že to, až kdybych neměl třeba tu mana tabletku u sebe, dejme tomu, tak to zrovna zkusím, jo, tak už to nepoloží nic, ale jinak to teda žere strašně málo. Takže super věc, je tady pak ještě podobná hůlka, která umí pokládat cobblestone. Já jsem si ukraftil tady tu hliněnou z jednoho důvodu, že ona je pak ještě jedna varianta. Jednak ještě se dá využít tady na ten Rod of Terra firma, to zatím nepotřebuju, to je na zrovnávání terénu. Ale do budoucna bych si asi ukraftil tady tu hůlku, v podstatě se tam použije ta hůlka, co mám, plus runa vzduchu, plus pixie dust, který zatím nejsem schopen vykraftit, to mi chybí takový jeden portálek k elfům. Takže tady ta hůlka pak oproti tady tý umí ještě navíc to, že umí tu hlínu položit i do vzduchu. Takže to funguje trošku jako angel block, že prostě budete někde ve vzduchu nebo ve vodě, tak před sebe si takhle placenete tou hůlkou blok a můžete od něj stavět dál. Takže to až do budoucna, tak to je asi největší změna, jinak v tom streamu se nic zásadního nedělo. Trošku jsem si upgradenul ještě oltářek pro večery. Jednak díky informacím od Chadrana, jednak díky informacím i vám ve streamu. Takže jsem si tam položil ještě tady tu hlavičku, on má větší kapacitu, zjistil jsem taky, jak mi nefungovalo předtím ten kotlíček, tak právě, že některé recepty, to mě trošku rozčílilo, že není poznat prostě Snakea, který recept jo a který ne, využívá právě energii toho oltáře, proto mě zmátlo, že mi kdysi šel použít ten Mutandis, klasicky jenom v kotlíku, pod kterým byl oheň a fungovalo to a najednou další recept takhle nefungoval, takže je to tak, že některé recepty využívají energii toho oltáře, já mám teď kapacitu 7810, já jsem tam měl předtím kapacitu asi 2500, myslím, že na ten recept zrovna, který jsem se snažil na tu zlatou hůlku, kterou jsem pak zjistil, že ani nepotřebuji a do budoucna stejně budu chtít, takže na to bylo potřeba asi 3000 kapacit a proto se nic nedělo, takže jakmile jsem tam třeba položil tu hlavu hráče, tam má asi největší vliv na přidání kapacity, tak se vlastně ten oltář doplnil na 3000 a už to začalo pracovat a už mi to vykuchtilo tu hůlku. Jinak ještě je to tak, že ten oltář generuje tu energii i z itemů kolem sebe, z přírody, takže já jsem si tady vysázel nějaké věci, tady ještě nějaký večerácký stromy, údajně by mělo stačit jenom placenout bloky listí kolem, ale já jsem si to udělal teda takhle, pak to ještě nějak dorovnám, protože se mi zas až tolik té trávy takhle nelíbí, možná malinko klesla kapacita, nevím, takže to je tady ta věc, pak ještě další věc, že jsem si vykraftil jednu knížku, nevím teďko kterou, kde jsou rozepsané některé ty recepty, právě je tam napsané, kolik co potřebuje ty energie z toho oltářku, takže dá se tam trošku orientovat, i když mělo by stačit kapacita, tuším, že 7000 na všechno. Takže bych to tak nechal, jenom ještě teďko třeba i tady ty dýně a melouny by měly taky mít na to vliv, takže jsem si tady trošku vysázel, jo, ono se to rozrůstá až takhle daleko. Jinak taky, myslím, že jsem to říkal ve streamu, že jsem přišel na to čirou náhodou, pak mi to Verča potvrdila, že to tak je, že tady ty gardny,
které se nacházejí v přírodě a jdou normálně shiftem a pravým tlačítkem takhle sebrat. Tak když vy se ho placenete někde u sebe, já jsem si placenul teda jeden a koukám, že už tady je toho víc, tak ono se to začne rozlejzat pravděpodobně i teda do stran. Nevím o tom, že bych si sem pokládal dva. A údajně by se to mělo rozrůstat dolů. Takže když máte nějaký takhle schody z hlíny, tak to takhle roste a vlastně se vám to může namnožit. Pak z každého toho garnu, když ho rozbijete, tak máte právě nějaký ty plodiny spam harvestru. Takže se to může hodit, už mám plný inventář. Takže docela zajímavá vlastnost, pokud sháníte nějaký konkrétní semínko, tohle je způsob, jak to jde, jak to lze namnožit. Tak, to asi to sem vyhážu, co teď nepotřebuju. Jinak, jo, ještě tam můžu hodit i tohleto. Chtěl jsem se zkusit podívat, jestli mám z botanie. Ale King Slime, ha. Tebe už jsem tu dlouho neviděl. Novoroční King Slime. Tak co, sice už nic nepotřebuju, ale jen tak ze zvědavosti. Co pro mě máš, kamaráde? Já si vezmu kosu a hačet, sekera. Tady si vymlátíme takhle AOEčkem kostičky, něco napadalo dolů. A tam jsou XPčka. To já bych si tam možná i došel, jestli se tam trefím. Veliká XPčka, OK. Tak kde nejsou lekníny, kde můžu nahoru? Tady můžu nahoru. Tak jo, to zatím stačí, zase jsem si vykop torčku, už další glowstone nuk mám taky, tak já si ho sem taky zrovna prdnu. F10, OK, stačí. Chtěl jsem se jenom mrknout teda, ale to už nechci nějak extra natahovat. Jo, mám tady flaštičku. Že bych třeba se pokusil ještě o jednu svoji hlavičku. OK, tak asi nic. Jo, ještě vlastně další změna, že jsem si ukraftil terastýlové botky. Už jsem odložil ty, co jsem měl z Tinker's Construct. Udělal jsem si z terastýlu, ty se kraftí hodně jednoduše, což mě docela i překvapilo. Prostě jenom 4 terastýly, takže máme nějaký lepší brněníčko. Nemá nějakou speciální vlastnost, jenom jsem si je oenchantoval, takže mám Protection 4. Jinak zase snižují o 20% náklady na ty nářadí, co u sebe mám, ale pravděpodobně zase jenom, když bych měl všechny 4 části. Takže jsem si ukraftil, no, abych něco měl. Ještě abych se tak zabil. Aha, já to zkusím ucucávat takhle během toho, vždycky až se doplní zdraví. Tak, to asi bude všechno. A srdíčka si odložíme. Sekerku obyčejnou slimákovitou, já ji dám sem, kdyby někdo chtěl na serveru, může se ozvat, ale předpokládám, že všichni už všechno mají. A tady ty kuličky taky. Za kamerou jsem pak ještě tedy dělal. Jo, ještě jsme dělali ve streamu vlastně tady ty koje, ty jsem dofinišovával. Se mi zdá, že se mi to nějak trhá, ono se mi vždycky nějak po resetu hry. Nemám ten Optifine, tak se mi nějak to. Ne, tohle ne. Vesin se mi nějak vypíná, nebo co. No, uvidíme. 53 FPS, jo, něco mi tady dropuje FPS a zatím netuším co. Takže za kamerou nebo ve streamu jsme teda udělali tady ty koje. Tady už jsem si dělal nějak, nebo dal nějaký první přístroje z Industrial Craftu. Tady jsem si užil ještě takovou servisní šachtičku ke kabelům a tak dále. To budu mít v každý tady ty zdi takhle. Ještě to není dodělaný, takže jenom takový náznak. Docela bych řekl, že to vypadá zajímavě. Ještě tady nemám dořešený strop a podlahu úplně. Tohle celé ještě šoupnu trošku dozadu ty pece. Možná je i zruším, nechám si třeba jenom dvě, uvidím. Tady bude ještě asi třetí koje, možná to sami i na druhé straně, uvidím, co bude potřeba. A jinak, tady už vám zase plýtváme olejem, plýtváme ropou, zase je to plný a zase to tam pořád chrlí energii. Předělal jsem si za kamerou tady ten systém, ten assembly table, udělal jsem si pár laserů, pospojoval jsem si to Golden Kinesis pipou, akorát mě teda překvapilo, jak je to tady rudý. Doufám, že to nemůže nějak explodovat, snad ne.
Jinak ty Kinesis pipy mi předtím schazovaly, byly v konfliktu s Optifinem, tak já jsem je sem dal i z toho důvodu, že chci otestovat, jestli to bylo opravdu Optifinem, zatím mi klient nespadl, takže to vypadá, že jo. Ukraftil jsem si za kamerou tady ty HV kapacitory, je to z Immersive Engineeringu, je to v podstatě jakoby Energy cela, kraftí se to relativně levněji než Energy cela, tady to je ten nejvyšší tier, High Voltage, pak jsou tam ještě nižší tiery a ten High Voltage se kraftí z bloku olova, ledu, ze steelu, z bloku redstoneu a z impregnovaného dřeva, tady je aluminium. Takže takhle relativně levně si vykraftíte HV kapacitor, který má kapacitu 4 miliony RF, jestli dobře koukám nahoře. Taky jsem pak zjistil, že když vy se ho placenete, tak on má nahoře vstup a z jedné strany výstup, je to defaultní nastavení. Nicméně, když si vezmete Engineer's Hammer z Immersive Engineeringu, tak vy si vlastně můžete pravým tlačítkem na každou tu stranu vyklikávat, kam chcete, co chcete, to znamená modrý je vstup, oranžový je výstup, anebo to vypnout. Takže vy si takhle ručně naklikáte. Je to trošku nevýhoda, třeba když já jsem chtěl propojit ty dvě energy cely spolu, funguje to, je to tam vlastně nastaveno, že tahle má nastavený vstup z této strany, která teď není vidět, a tahle tam má nastaveno výstup. Nicméně jsem to musel nastavit tak, že jsem si tu energy celu tuhle to musel položit trochu dál, abych se na ten bok dostal, tam to označit tím kladívkem, jak to chci. Pak když jsem to vykopal, tak ono si to zapamatuje ty hodnoty a když to pak placenu stejným směrem, tak už to zůstane nastaveno. Takže zase přijdou mi tady ty energy cely jakoby lepší, inteligentnější, kladívko pocem, jo, ono to umí i otáčet takhle. Asi jo, tak to jsem nevěděl, že tím kladivem můžu otáčet energy celu. Nicméně ty energy cely mají hlavní výhodu v tom, že jednak můžete řídit průtok a hlavně v tom, že si tady už přímo v tom interfejsu nastavíte vstupy, výstupy přesně na všechny strany, na které potřebujete, nemusíte to nějak vykopávat. Takže jsem si to ukraftil na zkoušku, protože jsem ten blok neznal, tak abych zjistil, jak to funguje. Takže relativně dobře, je to levný, udrží to 4 miliony RF. Tady ta Harden Energy celá jich udrží 2 miliony, jestli dobře vidím. Takže tahle je o něco lepší. Je tam tedy napojen jenom low voltage cable, ono to s ním umí taky, oni se takhle postupně dobíjí. A já když tady ty lasery jsou teď taky nabitý, já když sem prostě dám další materiál, tady jsem si nechal kraftit nějaký iron chipsety, který budu potřebovat, tak se mi tam vlastně pustí plná dávka, mělo by to být rychlejší. Takže to jen tak pro urychlení. Tady už se zase vyplnila tata. Chtěl jsem si taky zkusit udělat ten RF monitor, ale zjistil jsem, že tam už je potřeba trošku složitější machine frame, v podstatě ten nejsložitější, takže na to zatím nemám Enderium, takže jsem ho to nekraftil, pak možná díky tomuhle bloku by šlo právě hlídat energii v té energy cele a podle toho nastavovat, aby to vysílalo signál, takže když ta energy cela bude třeba z poloviny plná, vyšle signál, motor se vypne, když to klesne, vyšle signál, zapne se, ono to něco doplní, takže by se ten motor měl sám vypínat, zapínat podle potřeby, už by se nemělo stát, že když já ho zapnu, takže on pojede pořád a bude pálit ropu nebo palivo a ta energie bude přicházet vniveč. Já to je nechám zatím přeposlat do těch dvou energy celek, teoreticky by to mělo vycucat nějaký maximálně tady ty čtyři, něco už tam je, takže tak maximálně tři, pak to zase na chvilku zapnu, když nezapomenu, tak to vypnu. A v tomhle díle už jsme si odkecali teda, co bylo potřeba, tady mi ještě levituje nabíječka na ten fluidek, já to zatím nechci vykopnout, protože ona v sobě má ještě 2 miliony RF skoro, tak mi to přijde líto, protože myslím, že když to vykopnu, že o to přijdu. Nevím, jestli by to uměla tamhle ta energy cela, nebo ta, jak ono se to jmenuje, ten high voltage kapacitor. Jo, high voltage kapacitor, jestli by to z toho uměl vycucnout, nevím, ale zatím mi to tady nepřekáží, takže se to nechám takhle krásně levitovat. No a v tomhle díle, co bych chtěl začít, je thermal expansion. Já jsem si tady na to připravil pár věciček. Mám tady nějaký dense refined iron platy. Jo, tady mám klíč nabíjecí. O, já hořím. Hořím, už nehořím. Poslední, OK, takže hlavičku nemám. Tak nic. Myslel jsem, že kdyby mi padla hlavička, že bych si ji zase položil na ten oltářek.
ta zvedla kapacitu snad o 3 nebo 4 tisíce, takže to byl takový největší boost. Ale není to potřeba, jenom jsem to chtěl vyzkoušet. Takže lahvičku, já si hodím do systému, uvidíme, kam doputuje. Kosu si u sebe nechám, ta se může hodit, skákat, třeba takhle, to je jedno. Tak a pustíme se teda do kraftění, já si chci začít kraftit. Jak se to jmenuje? Crucible, ne, ještě budu muset stejně ukrafit něco jiného. Já si tam napíšu rovnou Thermal Expansion. Budu chtít pulverizer, já pulverizer taky, sawmill taky asi na dřevo, protože ten produkt je víc dřeva než to rozebírání, takže proč ne, když dřeva mám poměrně dost. Indukční smelter, určitě tohle, takže v podstatě pulverizer a indukční smelter. Nicméně tam všude budu potřebovat tady ty věci, na ty základní bloky budu dělat z těch nejnižších týrů. To znamená, jsem se teď překlikl, ne, zase se mi tam vrátil. A počkáme, až to docykluje na ten nejnižší. Tak, a tady ten machine frame. Crushed obsidian, ten už nějaký mám, to je právě z toho rock crusheru, který už tam máme. Iron chipset, to budu, proč jsem si dělal nechat dělat iron chipsety. Cínový kolečka, nějaký jsem si tam předlil už v Tinkers Constructový peci a Dense Refine Iron Platy, ty jsem si teď udělal v tom kompresoru z Industrial Craftu a pak jsou potřeba tady ty obvody nebo ty jakoby základní desky a to se dělá v Carpentru, takže Carpentru ještě nemám, tam koukám, že potřeba nějaká voda, nějaký cín redstone, takže si uděláme v první řadě tedy Carpentr. Jak se kraftí? Z bronzu, OK, sturdy casing, bronzová kolečka a bronz. Takže já se mrknu, co tu máme, já myslím, že i nějaký bronz bude rozstavený. Tak já si odliji 4 kolečka, ty cínové, nebo ta cínová si vezmu k sobě, proč ne? Tak jedno. A 4 ingoty bronzový, ty budu mít určitě tady. A pak bylo ještě potřeba dalších 6. Je to tak 6 bronzů a tady 4 a 2 skla, OK. Tak ještě kolečko. Stejně se mi to nějak seká, nevím proč mám, jo, aha, já už asi vím. Jo, já jsem měl zapnutý to hlídání toho světelného levelu, to ukazování, ale stejně to takový divoký, nevím, jestli ten déšť nebo něco, nějaký stroj, nevím, něco se tu děje někde. Ještě vyzkouším, když vypnu tedy to. No, tak FPS to narostlo mnohem víc, no nevím, nechám to chvíli takhle, uvidíme. Takže 4 bronzová kolečka, nějaký ingoty, to máme, já bych si to mohl ukraftit tady, tady mám crafting. Tak, máme sturdy casing, možná budu zdržovat zase se skenováním. A možná, že taky ne, jo, mám skenovátko. Vím, že je to otravný, ale s tom craftem jsem ještě úplně neskončil a bodíky se budou stále hodit. Takže tohle máme. Cínový kolečko, super. Bronz máme, steel máme, refin iron plate, půjde. Nepůjde a ještě bych někde měl mít bronzový ingot. A bronzový kolečko jsem si nenaskenoval, OK. Tak tohleto, jo, já tady nemám sklo, takže si to přesunu. Třeba sem, tady nějaký sklo je, mám tady už ještě nastavený nějaký ty HV kapacitory. Myslel jsem si, že bych si udělal víc, nicméně když jsem zjistil, že to není až tak úplně super, ale nový railcraftový led, OK, měl by ji taky použít na to unifikování tady v těch barelech. Mám tady nějaký led, jo, tamhle je led, takže já když bych ho chtěl přetvořit, tak mi to tam ukazuje popisku led ingot, nebo lead ingot 331 a 426, super. Já si třeba jeden stáček vezmu, takže se mi to tam hezky spojilo do jednoho modu. Nebude to zabírat místečko a chci tedy tohle, bronz. Oh, OK, bronz a 2 skla. A máme carpenter.
Carpenter, já si myslím, že bude chtít energii. Já si sebou ještě vezmu i redstone. A si vezmu třeba to celý stáček. A co to tam bylo potřeba? Cín, že? Jak vypadá cín? Tady z těch barelů nejsem zvyklý ještě brát. Kde pak je cín? Nebo to byl aluminium? Jo, tady je cín. A nejsem si jistý, jestli to bylo teda aluminium nebo ne, tak to já se podívám asi až dole. Zkusím to zapojit pro začátek třeba tady na tu energy celu. Tak já si nastavím, jo, vepředu výstup. A co ještě to, no, podíváme se na to. No recept. A did you know, owner, jasně. Že by to nemuselo mít energii, ale asi musí, že jo? To si myslím, že jo. Jo, už se nám tady objevilo no power. A funguje to na RF-ka. OK. Takže máme tedy Carpenter. Tak já se ho takhle zatím napojím, takhle hrubě. Podívám se tedy na ten recept. Thermal expansion, v podstatě na jakýkoliv. Jo, takže cín a redstone, když já to tam takhle označím, jo, tak se tam nevloží, to se musí dát sem, takže to funguje podobně jako ten Thermionic Fabricator. V podstatě ono je to ze stejného modu, tady ty dva bloky, takže jo. A co ještě bude teda potřeba, kde mám ten cín? Tady. Neukáže se mi nic. Neukázalo se mi nic. Tady to vypadá, že to nic nechce, takže by to chtělo jenom tu vodu, 1000 milibaketů, to znamená kyblíček. Já si asi zatím tu vodu, protože toho budu teď potřebovat trošku víc, tak já si takhle udělám nevzhledný. Jo, a to byl zrovna to, OK, glowstoneovaný. Tak glowstoneovaný přijde sem. To je právě Carpenter's blok, na který se použije glowstone a zamaskuje se to blokem z podlahy, tak aby to vypadalo fajn. Takže tady ty nekonečné zdroje vody už brzo snad vyřeším právě jedním zařízením, který budu mít, až budu mít Ender IO. Už aby to bylo. Právě už k tomu mám nakročeno, sice. Jo, už. Tak co, ještě tam takhle kyblíček. Jo, tak už to pracuje. Takže jeden kyblíček vody akorát, naznačit recept, dát se materiály a máme jeden basic. Když bych toho chtěl víc, jakože budu chtít, tak tam té vody dám zřejmě mnohem víc. Proč já nepoužiju ten fluivak, že jo, když už ho mám. Jo, takže pracuje to do té doby, dokud tady bude materiál nebo dokud bude voda. A já když už jsem takhle u toho fluiveku, pojď sem, já se tady musím udělat ale to, já se udělám z té podlahy, takový stojánek, abych si proto mohl chodit. Nevím, ono to v sobě nic neudrží, nicméně když si sebou vezmu jeden barel, já nevím teda barel, jestli mám nějaký prázdný. Kdybych ho měl, kde by tak asi mohl být? Tady. Jeden a hopla. Jo, plní se. Tak já si tady vlastně takhle můžu vyklikat hromadu vody. A když si to, s čím to bylo, Cčkem přepnu, umí to. Jo, umí to, už je to plný, tam se vyjde 10 kyblíčků. Super, tak jo. Takže takhle si můžu zatím ručně rychle překlikat tu vodu. Jinak ještě tohle nemám naskenováno a ono to ani nepůjde. A tady ta šla, lasery. Gold kinesis, jo, ty už jsou, stoleček je taky.
Tohle HV kapacitor, tohle se všechno už skenovalo. Takže super. Takže já tady doťukám tu vodu, nebo přehodím tu vodu z toho barelu. Jo, už došla voda, takže už jsem otevřel inventář. Takže jsme vyprázdnili fly tank. Takže paráda, tak zatím to takhle nechám. Já nevím, já tam nechám 9. 9 si myslím, že bude tak akorát stačit, došel redstone. Takže v podstatě 10. Ty dens mám u sebe, jo. No a zkusíme craftit tedy dál, já si to zase můžu nechat, ono to skoro nic nepapá, tak já si to trošku nechám donabít. Tak a co potřebujeme tedy, ne tenhle ten ne, ale v podstatě vidím ten recept taky, takže do assembly table dát to kolečko, cínový kolečko, dense refine, potřebuju tedy sebou, tady vrátím na chvilku ty bloky tohleto. Ty torčky, glowstone si třeba nechám, kladívko teďko taky nemusím sebou tahat, i když, a ne, nechám si ho tady, tady už tak nějak vím, že je. Budu potřebovat ten obsidian, crushed obsidian, já si vezmu třeba 16, pak tam bylo potřeba tedy ten chipset a dole mám ty železné čipy a opět jí do assembly table. Takže snad mám všechno u sebe. Je, hele, dobrý, já můžu skákat do toho jezírka vodního. Ha. Takže čipy. A když si tady naznačíme tedy recept, v podstatě nemusím naznačovat recept, ono tam stačí teoreticky naházet veškeré ty materiály. Jo, a už se mi tady objeví to, co chci, takže když tam nechám ten redstone, tak se mi objeví ještě, co jde z redstoneu. A já si tady vyťuknu, že chci craftit tohleto. Energie se rozjede na maximum. A už to tady pracuje, sice ne moc velkou rychlostí, musel bych mít mnohem víc laserů. Oni nejsou moc nároční na výrobu, ale vzhledem k tomu, že teď mi tohleto stačí, pak ještě já to chci ještě někam i zasunout, tady to je takový jenom na zkoušku. Jestli to bude fungovat, zatím zdá se, že ano, takže pak to nějak zasunu někam do zdi, do jedné z těch kojí. Pravděpodobně bych tomu věnoval taky svoji koji, takže až jich tady bude víc, tak tohle to ještě dořeším i s tím crasherem támhletím. Já si tady můžu zapnout motorek. Ropy je pořád ještě dostatek, tyjo, 221 000 teprve, fajn. A tady mám ještě dva plný barely. Takže až se mi dokraftí tohle, což už bude záhy, tak já bych si udělal asi v první řadě, přemýšlíme si pulverizer, ale ten nepotřebuji nutně. Já se podívám, když bych chtěl rumělku, to je to, oč mi běží, tak ta se dělá v pulverizeru. OK, takže v první řadě pulverizer a do něj budu házet právě ten mnou nastřádaný redstone, po případě časem i zlatá orečka. Ono to šlo i v crasheru, 5% šance. A tady ta šance je 25% z redstoneu. No, je tady i redstone. A ono to je stejná šance, aha. Tak to jsem nevěděl, to jsem si mohl udělat ten crasher. Že bych si ještě postavil tady ten crasher tedy. Byl tam ten recept od začátku, zřejmě jo, a ono to mi i dense goldy a dense redstone, je to myslím, že tenhle pulverizer neumí, ten jenom obyčejný. Takže z jednoho obyčejného redstoneu máme teda 6 redstoneů, ze zlata máme 2 zlata a 25%. Tady ze zlata máme 2 zlata, 5% šance, z redstoneu máme 6 a 25% šance taky. Navíc to tedy ještě umí fungovat i s tím, tak tohle bude asi efektivnější na tohleto. No nicméně tedy, když už jsem začal s tím thermal expansionem, tak já se mrknu teda, jestli tady je, jo, tak tady už musí být jenom indukční smeltírna, OK. Takže tu si udělám určitě, takže až budu mít cinnabar, tak použiji cinnabar, k tomu hodím ferrous, nebo nickel, nebo co máte za mod. A ono mi to bude dávat 3 ferouzy a 100% šanci na shiny ingot a to je přesně to, co já potřebuju.
Takže si vykraftím teda indukční smeltírnu. Já tedy nebudu kraftit ten pulverizér. Možná taky do budoucna, možná se ukraftím, ať ho tam mám. On se bude jednou hodit. Ale zkusil bych ten crasher. Když už tady jsem začal s tím immersive engineeringem, tak nevidím důvod, proč neskusit i crasher. Tak, už máme něco. Jo, už máme dokonce dva. No, ale vyhazovat je nemusím. Já si vezmu jenom teďko jeden, abych si mohl udělat třeba i pícku. No, uvidím, zatím jenom tohle. Já si kolik jich budu chtít. Za stolik pro začátek ne, tak já tam nechám ještě ty čtyři. Ať se to tady dokraftí. No, za chvilku to bude zase plný, takže ten odběr není tak veliký, protože ještě nemám tolik laserů. Tak, a když já bych chtěl tedy udělat tu indukční smeltírnu, induction smelter z thermal expansionu, tak se kraftí z invarového kolečka, z invaru z kyblíků, ze zlata, a invarový kolečko jde jenom odlít. Takže ještě to bude chtít invar. Takže to si zatím dám odlít dvě kolečka, invar, dva irony a jeden ferrous. Takže dva irony, já to udělám krát dvě všechno, protože potřebuji dvě a jeden ferrous, cínené ferrous, tady ho máme, to by mělo teoreticky stačit, já doufám, že to tady nezareaguje s něčím, nemělo by snad, copper led, copper ardit, jo, vypadá to, že ne, copper cín akorát, copper aluminum, nemělo by. Takže až se to rozstaví, tak budou kolečka. Já si zatím připravím receptík. Tak, indukční smeltírna, takže invar kyblíček. Kyblíček si zřejmě dokraftím. Ten se dělá tuším jenom ze tří. Tak, kyblíka máme. Pak tam byl teda potřeba invar, který zřejmě někde už taky budu mít, akorát že nevím kde. Invar 36, tak já potřebuju dva, ale. A to mi připomíná, že určitě ten blok chce naskenovat. Když se mi takhle přihlásil, jo, chce a má hodně bodíků. Takže invar, jo, ještě budu potřebovat ten obvod ze zlata a z redstoneu. Jejda. Tak tohle, to je skenováno už, jo, to už je. Takže invar, kyblíček, právě ten machine frame a dvě kolečka. Nickel, jo, ještě se nerozstavilo železo, jo. Už. Takže molten invar 6, 6 je málo. 6 nám dá akorát tak na jedno kolečko, takže ještě trochu. To jsem to tam mohl hodit rovnou. Takže ještě menší zdržení, je tam opravdu jenom to, molten invar 2, OK. Tak já si to kolečko zatím můžu takhle naskenovat. Trošku se dodlábnout. A mrknu se mezi tím ještě, nebo já bych si mohl připravit další krok. Pravděpodobně bych to začal napájet tady těmi kabely z immersivů dočasně. Mrkneme se, co nám z nich zbylo, high voltage, že bych... Když mám dva, mám i high voltage cívku, uvidíme, jestli to s tím bude umět pracovat. Taky jsem si vykraftil transformátor, něco jsem testoval, to by mělo převádět právě možnost těch kabelů mezi vyšším a nižším týrem, že na jedno zapojíte kabel s vyšším týrem, na druhý s nižším a ten proud vám tam vlastně jakoby přetečeno přes to. Tak, jak jsme na tom? No, téměř. Taky jsem se chtěl podívat i na jetpack, protože to už je věc, která bude s tím vším už souviset. Já jsem se teda rozhodl, že pojedu cestou jasně Simply Jetpack, ale cestou Ender.io, takže vždycky jsem kraftil přes Thermal Expansion a td. Takže tady bych udělal výjimku, protože údajně ten jetpack je hezčí. Ne, chtěl bych to udělat i pro sebe, takže tady budu muset rozjet ještě Ender.io na slitiny. Takže k tomu všemu se chci propracovat. Takže vlastně důvod, proč začínám tady s tím, je, abych měl Enderium a abych se mohl už pomalinku začít věnovat Ender.io. Protože když se podíváme na Ender
tak uvidíme, že třeba abych dostal tu Eloy smeltírnu, o kterou mě jde, Crushed Obsidian, Furnacy, to už je docela v pohodě. Je tam potřeba Signalum, Molten Signalum. Jo, tak potřebuji ten Redstone, takže další věc, co chci z Thermal Expansionu, právě ta věc, co umí roztéct Redstone. A mrknu se jenom, Eloy smeltírna tady. Takže další machine frame, takže to se bude určitě hodit víc, takže já to tam asi zapnu, protože budu potřebovat jich víc a víc. Iron Barry, tohle je pořád stejný, Lapis elektronka není problém. Lumium se kraftí v této verzi zase z Glowstone pro změnu, takže opět je tam potřeba z Thermal Expansionu ten Thermal. Fluid Transposer a Magma Crucible. Myslím, že tady ty dvě zařízení, v jednom se právě skapalní třeba ten Redstone nebo Glowstone a v druhém se to napustí do něčeho, co potřebujeme. Takže to budou další dvě zařízení, které mě čekají. Nicméně já teď ukraftím jako první tu indukční smeltírnu. Takže Invar, máme tam ještě pak 4 ingoty, tak já si možná odleju. Odliji si ještě jedno kolečko invarový, ono by mělo jít pak když tak přetýct, alespoň myslím, je to tak. Jo, když tak půjde i předělat, kdybych ho náhodou nepotřeboval. Ale já myslím, že ono se ještě bude hodit. Takže takhle a máme indukční smeltírnu, super. Takže první zařízení z Thermal Expansion. Thermal Expansion, nevím, možná to pak ještě přesunu, tak dejme tomu, že zatím si to dám takhle sem. Zkusím, jestli to umí přímo napájet tady ten High Voltage konektor, pak si udělám nějaký takový inteligentnější řešení za pomocí nějakých kotviček a tak dále. Takže já to zkusím takhle ze zhora a dejme tomu, že bych to zkusil třeba takhle ze zhora, takže tady nastavíme Energy Cellce výstup. A kabílek, high voltage kabílek, takhle. Jeden z přípojných bodů je invalidní. Aha. Ono to neumí napojit tady ty přístroje. To by znamenalo udělat novou energii. Tak s tím jsem tedy nepočítal. Co když to zkusím třeba takhle z boku. A když bych tady ten zkusil dát třeba taky. A tamhle toto přijímat umí, takže by to fungovat mělo. Kam jsi mi skočil sem? Tak dejme tomu třeba odsud. A vstup můžu nastavit až pak. OK, takže ono mi to takhle nejde propojit. Otázka je proč. Proto. Já si zkusím teda na zkoušku tady vykopnout tenhle čumprlík. Udělám to teda z low voltage. Dejme tomu opět sem a low voltage kabelem. Jo, tak low voltage to jde. Tak to má problém asi s tím high voltage, OK. Nicméně energii to stále nepřijímá. Jo, protože není zapnutá energy cela. Jo, už sem něco teče. Takže z high voltage to zřejmě nefunguje. Otázka je z jakýho důvodu. A když si zkusím vzít i middle voltage, půjde to s tím. Middle. Low voltage, middle voltage kabel, tenhle sem vrátím. High voltage teda momentálně taky. A mám někde tady middle voltage čumprlíky. Tak já to ještě na chvíli tady to schodím. Jinak tady by neměl být označen žádný vstup, ta energie by měla týct prostě bez naznačení vstupu, to je jenom pro itemy, jestli to nezměnili.
Když to dám schválně takhle dolů. Induction smelter, nevím teďko, jestli si umí. Jo, tak energii si umí zapamatovat tady ten blok. Takže když to dáme třeba takhle a middle voltagem to propojíme. Jo, tak middle voltage ještě jde. Tak až ten high voltage, to mi myslím Peklim taky říkal, že ten se chová trošku jinak, že tam jsou jiný prostě mechanismy, tam to nejde propojovat takhle kabel na kabel, tam se to musí už pomocí těch transformátorů a tak dále. Takže nicméně tohle by mělo fungovat, tak já to udělám zatím tím middle voltagem, nějak za kamerou to asi zúhledním, že to povedu takhle pod stěnou. Uvidím ještě, jak to udělám, a jakmile bude Ender IO, tak už bych začal ty lepší kabely, ale to ještě za dlouho. Takže máme tedy Thermal Expansion, je to v podstatě něco jako Tinker's Constructová PS, že ze dvou ingotů vám to udělá nějakou slitinu, takže už tady můžeme dělat Harden Glass a tak dále, všechno užitečné. A nejužitečnější věc je právě, že je to zatím pro mě jediný zdroj toho, no přesně toho, Shining Gotu. Údajně by měl být vypnutý generování toho orečka, takže asi nejde najít v přikopání. Snad ho umí vygenerovat laser drilly a právě tady to je způsob, jak získat 100% minimálně jeden ingot. Ale je na to potřeba ten cinnabar a na ten já teda udělám ten rock crusher. Udělám ho z immersive engineeringu zatím. Zkusím, uvidím, jak se osvědčí. Pokud se to neosvědčí, tak si tady přidělám další krabičku, která to bude dělat za tu multistrukturu immersive engineeráckou. Ale chci si to udělat. Když jsem začal s motorem, tak bych si tady někde udělal i ten rock crusher jejich. Je to dobrý hlavně v tom, že to umí třeba i ty dense orečka, takže na nějakou pozdější automatizaci ušetřil bych tam jeden krok s pracováním s dense orečkem. Uvidíme, zatím to takhle nechám, tady už zase plýtvám energii, protože je všechno dobito a energie nemá kam odcházet. Takže pro tento díl to bude tedy všechno, v dalším díle tedy zkusíme asi ten rock crusher a možná v jednom z dalších dílů už začneme dělat jetpack a nebo spíš Ender IO nejdřív a potom další a další technické mody, takže teď od těch magických odbočím. Bude tam ještě občas pár věcí, co bych chtěl, třeba upgrade tady ty hůlky na hlínu. Potom ještě tam jsou další věci, které se mi docela líbí, takže uvidím, ještě budu se k tomu vracet, ale to, co jsem z té botanie získal, chtěl, to jsem získal a teď se budu zaměřovat především tady na ty techničtější mody. Takže já vám děkuji za pozornost, mějte se moc pěkně a u dalších dílů zase naschledanou.